Jsem Happy a vítám vás u cenového v Minecraftu 1.5.1. V Minecraftu 1.5.1 není nic moc novýho, jenom se vám trochu změní menu na začátku hry. A to jsem zapomněl natočit, že samozřejmě, to je jedno. A máte nový je takzvaný redstone blok. Jo, tu je. Ten je fajn, co? Mně se líbí. Je docela pěkný. Je pěkný, červený. Vypadá jak. No a když ten redstone blok dáte normálně do kraftáku, tak z toho máte 9 redstoneů. Že je normálně jako z každého bloku. A když si dáte takhle, zase z toho máte zase block of redstone. Tak, co dál? V nedru můžete narazit na něco jménem. Tyjo, teď nevím, jak se to jmenuje. Postavíme si portál do nedru. Asi jsem předtím řekl endu, co? Ha. Já jsem dneska domotaný, to je jedno. Takže... Obsidian. Ježiš, to jsou lagy, co to je? Co to je? Nikdo mě nemá rád dneska. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Jo, a jinak mám teďka jinou myš, protože se mi asi... Protože se mi před chvíli myš rozbila, takže na ní jsem úplně zvyklý. Mám půjčenou myšku. Jo. Lint in steel. Tak. A jdeme teda do netru. Downloading teda. Čekaj, já se napiju. Jesus. Do prdele, já jsem se polil. No, takhle to vypadá, když se nesoustředím, ty. Ty vado. Nisek, já vám to ukážu a jdu se usušit. Ty jo. Ty, kde ty? Teď na survival toho bylo jak nasrán. Jo, tam to je, vidíte to? Tady tohle z toho je takzvaný křemen. Jsem se na to díval, jsem si přepnul na chvíli jazyk a díval jsem se, co to je. A je to kremen. Já jsem myslel, že normální flint je kremen, tyjo. Tohle je taky kremen. A normálně, když to vykopete, to dává XP, jak uhlí. A je toho to strašně hodně, takže se na tom dá hezky levelit. A to myslím, že všechno. Nic novýho jsem nenašel. Ty vole, to je jak prase teďka. No dobrý. Nic novýho jsem nenašel, jestli to bude něco novýho, tak zase natočím. A tak teda čau a uvidíme se. Jestli něco natočím. Čau.